Prostějovská radnice se stala národní kulturní památkou, schválila to vláda. Budova z roku 1914 byla zapsána na prestižní seznam národních památek spolu s dalšími 13 radnicemi z celé republiky. Díky své mimořádné architektonické a umělecko-historické hodnotě i reprezentativním a bohatě zdobeným interiérům. Věž Prostějovské radnice je vysoká 66 metrů a je na ní i orloj, jeden z mála v České republice.